vítám u dalšího pokračování takového videoseriálu, který má být srozumitelným tutoriálem pro ženy, které jsou hodně vytížené, mají hodně věcí na práci a trvalý pocit, že nic nestíhají. Takže pojďme se na to vrhnout. Téma dnešního seriálu, který je v pořadí třetí, bude týden plánování a na tento díl volně naváže díl čtvrtý, čili denní plánování. Těmito čtyřmi díly de facto uzavřeme takový základní princip toho, jak si dobře naplánovat svůj den a týden a cítit se daleko komfortněji. Proč je vlastně důležité plánovat na celý týden? Je to úplně jednoduché, protože budete výrazně klidnější. Samozřejmě, že si můžete na nějaké týdenní plánování úplně vykašlat a zpracovat úkoly tak, jak na vás vyskakují z vašich inboxů, některé odlifrovat hned, možná nebude ani potřeba pro vás týdenní plánování. Ale většina z nás má tolik úkolů, že naprosto nezbytné si je vlastně rozdělit nebo rozložit v čase. A vyplatí se do nich vnést nějaký řád. A hlavně život je otázka priorit, co si tam povídat. Doporučuji tedy si naplánovat úkol, který se bude jmenovat týdenní plán. Já ho mám ve svém mobilu také, což můžete vidět v tomto prostřihu. A stanovala jsem si den jako pondělí, což dává smysl, anebo to může být neděle podvečer. Já jsem si ho naplánovala 15 minut poté, co mám vlastně za úkol si rozstřídit inboxy. Takže tento úkol se mi opakuje každý týden vždycky v pondělí v 8.15. To znamená v pondělí, když stanu, prvním teda, co po snídani udělám, že si rozstřídím inboxy a pak se vrhnu na týdenní plánování. Vždycky si při té příležitosti projdu opět všechny složky a ujistím se, že jestli tam mají opravdu své místo, jestli je v pořádku, jestli tam ty úkoly stále jsou, jestli se od jisté doby něco nezměnilo, jestli je, zdali je nutné je tam stále mít, nebo je můžu vymazat, nebo jim změním datum či hodinu, kdy je chci splnit. Pokud tam nic takového nenajdu, tak jdu prostě dál. Další věc je ta, že se tam může vyskytnout úkol, který nemá datum ani čas. Je fakt, že v tomhle tom já se trošku jedu freestyle a vlastně třetina, možná více třetina mých úkolů nemá datum a čas, protože už jsem se naučila ten systém dodržovat tak, že mám pocit, že nemám potřebu si u každého úkolu dávat striktní datum a čas. Jsem zmiňovala v prvním dílu, jsem žena dvou profesí, tak pracovní věci si zpracovávám samozřejmě prioritně a na ty moje soukromé, což je teda psaní nebo tvorba nějakých příležitostně, tvorba nějakých článků a tak dále, tak většinou zpracovávám po večerech nebo o víkendu, takže takovéto úkoly si většinou stanovuju na sobotu a na neděli, protože tam je velká pravděpodobnost, že na ně čas mít budu. Zbytečně se netrápím tím, že si dávám za úkol pročíst si půlku své knihy a ujistit se, že mi tam sedí děj a tak dále. Jakoby v pracovních dnech nikdy zběsile po večerech, když na to nemám sílu ani chuť, většinou opravdu přemýšlím o tom efektivně, abych ten čas na to měla a měla na to ten správný elán, protože opravdu, jak jsem říkala, život je otázka priority. Jinak pokud vám tam visí dlouhodobě nějaký úkol, jakože dlouhodobě a vám se do něj nechce, to je vlastně něco, co ani nepospíchá, já doporučuji takové věci prostě úplně smazat. Když to shrnu o to, si při tom týdenním plánování vždycky projde všechny složky, ujistit se, že tam každý úkol má své místo, má tam co dělat, má své opodstatnění a i od toho dál. Když si tento systém osvojíte, tak zjistíte, že vám tam nějaké úkoly můžou viset patřičně dlouhou dobu, týdny, měsíce, aby se na ně pořád díváte, například koupit si permanentku do fitka. Samozřejmě není úplně příhodná doba kupovat si zřejmě permanentku do fitka, protože fitka jsou zavřená. Jde o to, že pokud vám tam dlouhodobě visí něco takového a vy se k tomu pořád nemáte, tak to jednoduše smažte. Nakonec je dobrý udělat kontrolu, jestli se vám tam nějaké úkoly nehromadí přes příliš na jeden den. To opravdu doporučuji je, když plánujete si své úkoly a projekty, začněte vždycky těmi nejsložitějšími, protože ty vám zaberou nejvíc času. Až potom se postarejte o ty jednodušší. Například, pokud potřebujete zavolat 50 zákazníkům, můžete si to naplánovat na jeden celý den a všechny hovory tak vyřídit. Ale mezi tím vám uteče spousta další náročnější práce. A proto si raději naplánujte něco opravdu důležitého, co potřebujete splnit ten den. A těch 10 telefonátů za den můžete vyřídit třeba cestou na nákup nebo cestou do práce. Spousta lidí vyřizuje věci v tramvaji. Vám vlastně nezaberou de facto žádný produktivní čas.
Moje pondělky vypadají tak, že vlastně v 8:30 už mám rozplánované věci na týden. Už zhruba tuším, co mě čeká. Samozřejmě přichází nové úkoly, které je potřeba zařadit, to je jasné. Je to super v tom, že každý den se vlastně pohnu se zásadními věcmi a k tomu udělám spoustu dalších užitečných drobností. Mě tím pádem tak úplně nerozhodí, ani mé plány nenabourá. Cokoliv nového přijde, tak si vždycky zapisuji do inboxu a potom rozstřídím do příslušné složky. Tím pádem to pustím z hlavy. Držte se tedy týdenního plánu a každý den po odškrtnutí posledního úkolu si prostě zaklapněte notebook, odložte telefon a dejte si nohy nahoru. Plán je v podstatě jednoduché. V podstatě už ho připravený máte a my ho teďko v tomto dílu doladíme a přizpůsobíme konkrétní situaci. Zapište si do projektu GTD poslední úkol a to je denní plán. Opět každé ráno se podíváme vlastně na svůj plán, tentokrát denní plán a jaké tam jsou úkoly. Některé ty úkoly se teda pravidelně opakují, jako například úterní porada o 14 hodin a některé jsou tam nové a nemají přiřazený čas, jako například koupit maso nebo zavolat klientovi, protože to jsou úkoly, které vám třeba přistály do vašich inboxů a vy jste si zařadili právě do toho daného dne. Takže si stačí prolítnout úkoly, které máte na konkrétní den a všem je opravdu nutné přiřadit nějaký čas, protože se tam může objevit spousta drobných úkolů, které prostě vyřešíte za pochodu. Například koupit maso můžete při cestě z práce, není potřeba dát přesný čas, kdy máte koupit maso, to je jasné. To samé zavolat klientovi, nějaká chvilka se přes den vždycky najde, kde můžete zavolat, takže opět není nutné si stanovit přesný čas. Nikomu zavolat, to je věc, kdy stačí třeba počkat, když vám usnou děti a můžete to vyřídit během té chvíle. Co se mi vyplatilo je, že nejdůležitější a ty nejtěžší úkoly jsem si vždycky naplánovala na začátek dne, protože to je doba, kdy máte ještě dostatek energie a mentálních sil. No, když to uděláte naopak, tak se dostaví takový ten pocit, nebo tak se dostaví takový to, že vy máte pocit, že jste udělala miliardu věcí a přitom vlastně to zásadní jste stále odkládala a je konec týdne a pořád to není hotové. Takže opravdu doporučuji začít přesně naopak. Takhle prosím vás, není nutné splnit úplně všechny úkoly, které si na daný den naplánujete. Pokud vidíte, že nestíháte, nebo od chvíle, kdy jste si něco naplánovali, se změnily okolnosti, tak prostě úkoly odložte. Nedělejte z toho pravidlo, abyste všechno odkládali, ale na druhé straně nedělejte ze sebe robota. Váš čas ani výkonnost nejsou nekonečné a hlavně ono se to nezblázní. Opravdu vždycky nejdůležitější spíš se povinovat těm náročným a důležitým úkolům a spousta drobných úkolů opravdu může vždycky počkat. A my ženy máme takovou tendenci, že chceme zvládat strašně moc věcí najednou a pak se dostaneme do vrtule a vlastně sami sebe dostáváme pod tlak. A když o tom tak mluvíme, o odsouvání různých drobných věcí, možná je na místě se zamyslet, jestli je opravdu úplně nesmazat, jestli jsou opravdu tak důležité, aby museli být na vašem seznamu. Protože, jak říkám, cílem není ze sebe dělat výkonnou mašinu. Maslo, puding, tyčinku Snickers a Rolexky. Bene, tady je kukuřičná placka, sojový koktejl s proteinem a 3 kousky čokoládového dortu. A s polevou? Jistě, že. A Maxi, ty máš slaninu, salát a rajčátka na preclíku se sezamem. A co moji bojovníci? Je tam kladivoun i sekernice. A kde je plesnivoun? Už ho neměli. Máti. Cílem tohoto seriálu není z vás udělat... Poslouchej mě, co to s tebou provedli? Co s tebou provedli? Dali ti drogy? Vymili ti mozek? No tak, hej, mluv se mnou. Jistě, že, ale mám jen vteřinku, pak se musím vrhnout na tenhle chlívek. Kávičku? Ne. Který bude mít vše totálně pod kontrolou. Cílem je vám jenom odlehčit. Vy jste se cítili fajn. Všechny pro vás měli co nejvíce přínosu a více pohody. Já moc krát děkuji, že jste se dívali a doufám, že tyto 4 díly třeba dovedly k zamyšlení. Já musím říct, že když jsem najela na tento systém, na který praktikuju už několik měsíců, tak se mi výrazně ulevilo, protože už se mi nestává takový to, ježiš, tam něco je, na co jsem zapomněla. A docela se mi vlastně dařilo úplně super dodržovat termíny, protože pro mě termín docela závazná věc. Bavím se teda teďko o práci, ale i v tom soukromém životě, když si dám nějaký termín, tak se většinou snažím ho dodržet a moc neodsouvám problémy a je fakt, že jsem hodně věcí mazala. Že jsem si říkala, tohle fakt není důležitý a já už to nechci vůbec, ani nemá si cenu psát. A pravdu je, že když jsem si tento systém osvojila, že jsem už některé věci prostě dělám automaticky. Bych zapomněla vás
nalákat na 3 bonusové díly, které pro vás chystám ještě a které naváží volně na tento seriál. A budou se týkat vnitřních i vnějších vlivů a také toho, co jíme, protože to jsou všechno věci, které mohou ovlivnit naši pracovní výkonnost nebo naše rozpoložení. Takže se máte na co těšit.